Where are we? Kde jsme? Very specifically, where are we? Zcela konkrétně, kde jsme? Tak, Benecko, tady žalí. Okay, even more specific. A možná ještě konkrétněji. Okay, yeah, in the dining room. V jídelně, někdo říkal na židli. I think that's our slide. Hey, there we are. Tady jsme. There's a live shot of you guys singing and dancing. Tak tady je živý důkaz, živá fotografie vás, jak tančíte a zpíváte. So yeah, legitimate answer. We're here in the Událost. Takže správná otázka a správná odpověď tedy, jsme zde v jídelně hotelu. Another legitimate answer. A jiná otázka. We heard that. We're at Hotel Žalí. Hotel Žalí, jsme v hotelu Žalí. Okay. Another answer. A další otázka. There we are. Little bigger perspective. Z trošku většího pohledu. Little bigger perspective. Ještě většího pohledu. Nadhledu, už téměř dá se říci. Okay. Now. Okay. Now, if you're an American, you might answer this question a little differently. Ale kdybyste byli Američany, tak byste tuhle otázku odpověděli malinko jinak. So, if you ask an American, where were you 2 weeks ago? Jo, kdybyste se Američana zeptali, kde jsi byl před 2 týdny, what are they probably going to say? Tak co by pravděpodobně řekli? In 2 weeks, they go back to America and someone says, where were you? And they're going to say, Czech Republic, yeah. Jo, když Američan za 2 týdny se týmy vrátí a někdo se jich zeptá, kde jste byli, tak co řeknou? Byli jsme v České republice. Yep. Okay. If they say Czechia, they get arrested. Jo, když řeknou Čechie, Česko, tak budou zavřeni. Yeah. I feel the same way about that as you do. Což mám ten stejný pocit z toho. All right. And then another perspective. A můžeme jít dál s tím nadhledem. I was in Europe. All right, we're in Europe. We're smack in the middle of Europe as we. V Evropě. Okay. And then, all right, we can back up a little further. Okay. We're in the northern hemisphere. Tak jsme někde na severní polokouli. It's summertime here. It's winter in Australia. Zde léto, v Austrálii zima. Okay. And then you could back up a little further. A můžeme jít ještě dále. Where are we? Kde jsme? Yeah, we're on planet Earth. Tak jsme na Zemi. Okay. Now, let me tell you where we're not. A teď naopak, pojďme si říci, kde nejsme. This is where, well, we're still there. Tady stále jsme. We're still there. A ještě jdeme dál. They're still there. There's the sun. We're not there. Máme slunce, tam Where's that? Co je tohle? Mars. Who's there? Mars. Kdo tam je? Nobody's there. Tam nikdo není. Okay. Maybe this guy. Možná ten fešák. That guy might be there. Možná ten tam je. I've heard rumors that this guy may be from Mars. Já slyšel jsem různé zprávy, že možná ten chlapík je z Marsu. I don't know, I can't confirm it. Nevím. Okay. Just a joke. Don't take it personally. Tak neberte to osobně. Just don't tweet him tonight. Don't tweet Jenom him. prosím mu to neřekněte, nežalujte. Right. So, but the rest of us are there. Ale většina z nás, naprostá většina z nás, my všichni, tak jsme někde tam. Right? You see Daniel, he's waving. Tam někde mává Daniel, někde. Anybody know what that is? Víte někdo, kde to je? Yeah. That's our galaxy. To je naše galaxie. That's where we are. Tam jsme. Anybody know how many galaxies there are? Víte někdo, kolik těch galaxií vlastně je? Yeah. I mean, at this point, scientists have counted hundreds of thousands, and they keep going. Já už dneska jich napočítaných stovky tisíc a stále se nedosčítali. And the interesting thing is, Trump actually isn't from Mars. No, tak ta nejzajímavější věc je, dobře, Trump není z Marsu. There is no alien on Mars. Nejsou žádní Marťané na Marsu. They haven't found life anywhere else in millions of galaxies except for this one. A nikdo nenašel život na jiné galaxii, planetě, než na této.
And out of all of the millions of galaxies and the billions of planets, there is one place that has people. A tak ze všech těch milionů galaxií a miliard planet, tak je jenom jedna země, jedno místo, kde je život. And that's where we are. A to je, kde jsme. Right. We are here. You are here. I'm here. My jsme zde, vy jste tady a já jsem zde také. And that's the theme of our camp. A to je přesně téma toho našeho kempu. Right? You and I, we're here. Vy a já jsme zde. Now, the point of the theme is to guide us throughout the week. A tak tématem je, nebo tím jádrem toho je provést nás tímto týdnem. And it will be parts of our conversations together. A budeme mít mnoho konverzací. And our thinking together. A jde o to, tyto konverzace podpořit a podpořit i naše myšlení. And our theme is really practical this year. A to téma, které budeme mít, je velmi praktické. Because we need to ask ourselves, I want you to ask yourself, why are you here? A já bych rád, abyste si položili otázku, proč jsem tady? Right? Now, there's lots of reasons, there are lots of answers to that question. Je hodně důvodů si tuto otázku položit. I'm here for the English. A je také hodně odpovědí. I'm here for the food. Jsem tady kvůli angličtině, jsem tady kvůli jídlu. Some guys like, I'm looking for a wife. Nějaký chlapci hledají manželku. Okay, but that's not what I mean. What I mean is like, why are you here? Ale to není, co mám na mysli. Jo, ta otázka zní, proč jsem zde? Why do you exist? Proč existuji? Right. Now, again, there are different answers to that question. A zase existují různé odpovědi. How we came about, how we got here, why we're here. Jo, proč jsme tady, jak jsme se sem dostali a tak dále. Some would say that we're here by accident. Někdo řekne, že je zde díky nehodě. There was a big collision of particles. Byla nějaká velká srážka částic. There was an explosion. Exploze. And that produced a primordial goo. A to vytvořilo nějaký základní mix. And then after hundreds of millions of billions of trillions of years, life began to crawl out of the goo and it became human. A po miliardy a triliony a další násobky milionů let z toho mixu vylezl život. Right? And from that goo grew complex, intellectual, emotional, spiritual beings. A z toho všeho vyrostla komplexní, živá, duchovní bytost. Okay. So here's what I want you to think about for a few moments. A tak chtěl bych, abyste se zamysleli nad tímto. If that's your background, pokud toto je váš postoj, if that is where you think life came from, pokud myslíte, že to je proces, kterým vznikl život, then it means this. Tak to znamená také toto, that ultimately, že v konečném důsledku a life has no value, pak ale život nemá žádný význam. No meaning, nemá žádný smysl, no purpose, nemá tedy hodnotu, nemá účel and no point. A nemá žádný cíl. Now here's why I say that. A tady je důvod, proč to říkám. Because if life is a big accident, protože pokud život je důsledkem velké nehody, then all of life is a big accident. Tak potom celý život je jedna prostě velká nehoda. So, let me ask you another question. A tak mi dovolte položit další otázku. How many of you today lived your life like it was an accident? Kolik z vás dnes žilo váš den, jako by jste byli součástí nějaké nehody? Now, most of us this morning, we got up. Mnozí z vás dnes ráno prostě vstali. We brushed our teeth. Vyčistili zuby. We showered. Umyli se. We ate breakfast. Nasnídali. We packed up for camp. Zbalili na kemp. Last week, you were getting in your car, driving to work, taking the bus to school. Týden předtím, tak jste jeli třeba autobusem do práce, do školy. Yeah, you were learning in school, you were studying. Half of your life is spent studying so that you can get a good job, so that you can make money, you can buy a house, you can find a spouse, you can have children, you can go on vacation. A tak prostě jste strávili třeba zejména děti týdny ve školách, abyste se připravovali, abyste se vzdělali, abyste našli dobré povolání, abyste vydělali hodně peněz, koupili si dům, nalezli partnera, měli děti, rodinu a tak dále. So I just want you to notice that in all those things there's a purpose.
A chci, abyste si všimli, že v tom celém uvažování je přeci nějaký důvod. Even the mundane things, brushing your teeth, combing your hair, going to the bathroom, things that we do all the time, every single thing, every single aspect, every single detail of our life has a purpose and has a reason. Jo? Každá i ta nejobyčejnější věc, jako čistit si zuby, to všechno má svůj význam a důvod, proč to děláme. So here's my question. A tady je moje otázka. If you do everything for a purpose, pokud děláte vše, i to běžné, pro nějaký účel, if everything you do has some sense, pokud vše, co děláte, má nějaký smysl, and yet there is no sense ultimately to any of this, a současně to všechno tohle nemá žádný větší smysl, how does that make sense? tak jak to celé jde dohromady, jak to celé dává smysl. So if every single aspect of your life has a purpose and yet there is ultimately no purpose, why do we live as if life has purpose? Jo? Pokud každý ohled vašeho života má nějaký smysl a nějaký účel, ale přesto vlastně celý komplex života nemá mít smysl, tak proč život žijeme tímto způsobem? In other words, why do we pretend? Nebo jestli možná potom, proč teda předstíráme? Why do we pretend like life has purpose if it really doesn't? Jo? Nebo proč předstíráme, že život má účel, když teda nemá? Well, let me just share with you tonight. A tak dovolte mi, abych s vámi sdílel tento večer, If I could just say this. jestli mohu říct toto. I think the reason why every single one of us here lives with purpose Ten důvod, proč každý z nás žije s nějakým účelem, is because life does have a purpose. je to, že život skutečně má účel. I think there's a purpose to your life, there's a purpose to your existence. Je určitý důvod, proč žijete a proč existujete. And so part of our camp is that we want to just openly talk to you about these things, about even what your own purpose is. A součástí toho kempu je, že chceme otevřeně s vámi o těchto důvodech hovořit. So you guys know your country better than I do. Let me ask this question. I've heard many times that Czech Republic is one of the most atheistic countries on the face of the earth. Have you guys heard that? A vy znáte Českou republiku lépe než já. A já už jsem mnohokrát slyšel, že Česká republika je tou nejateističtější zemí na světě. Slyšeli jste tohle někdy? Right. That's kind of what they say. You look in the fact book, you look up, facts about Czech Republic, it'll say it's highly atheistic. Jo, když se podíváte do nějakých statistik, tak tam i třeba takovéhle nějaké procento vysokého ateismu naleznete. Now, I've been here for 10 years. Ale já zde žiju 10 let. And I've talked to a lot of Czech people, certainly not all of them. Hovořil jsem s mnoha lidmi, s mnoha Čechy, samozřejmě ne se všemi. And I've had a lot of conversations. A měl jsem hodně rozhovorů. And I will say this. A můžu vám říct si toto. Most of the conversations I've had with Czech people většina těch konverzací, které jsem s Čechy vedl, have shown me that most Czech people aren't atheists. Tak mi ukázala, že naprostá většina z nich nejsou ateisty, they're agnostics. Ale jsou agnostiky. Okay. An atheist is a person who adamantly says there is no God, he does not exist, and this life is nothing but a giant accident. Jo, ateist řekne zcela jasně a zřetelně, žádný Bůh neexistuje a tenhle ten svět, tenhle ten život vznikl prostě důsledkem nějaké nehody. But an agnostic is different. Ale ten pohled agnostika je jiný. Okay? The main part of the word agnostic is the word gnosis. Protože ta hlavní část, kořen toho agnostika je slovo gnosis. That's the Greek word for knowledge. Což je řecký výraz pro znalost. And the first letter, the A, negates the word. A to první písmenko, to A, tak jakoby neguje ten význam. So an agnostic means without knowledge. Tak ten agnostik vlastně je ten, který nemá tu znalost. It means like without assurance, not certain. Někdo, kdo si je nejistý. Right? Now there are a lot of things that people can be agnostic about. Tak je mnoho věcí, ohledně kterých můžeme být agnostiky. At Christmas time, I spoke to a lot of people on the streets. Kolem Vánoc, tak jsem mluvil s mnoha lidmi na ulicích. A lot of them were agnostic about Christmas. Mnozí z nich byli agnostiky ohledně Vánoc. So I asked them, hey, what is Christmas about? A když jsem se jich ptal, o čem jsou Vánoce, And especially a lot of young people, they didn't know. Tak mnozí, zejména mladí, nevěděli. I finally talked to a 15-year-old, he said something about Jesus.
A stanovení bylo jedna dívka asi 15 letá, tak řekla, to je něco o Ježíši. Another area where I see agnosticism is in marriage. A podobný agnosticismus vidíme v oblasti manželství. So I've asked a lot of Czech people, why are you married? Jo, ptal jsem se mnoha lidí, proč vstupujete do manželství. Right? Why did you make a commitment to one single person? Jo, proč vstupujete do těsného svazku s jednou jedinou osobou? If life's an accident, Pokud život je nehoda, we're all animals. a my jsme všichni zvířata de facto, Why don't you as a man have 3, 4, 5 wives or a herd of wives? proč jako muž nemáš 2, 3, 5 nebo celé stádo manželek? Why did you make a commitment to a singular monogamous relationship with one single person? Jo, proč vstupujete do monogamního manželství s jedním partnerem? Why make a promise to someone, I will be faithful to you, I will give myself only to you? Why? Proč dávat slib o věrnosti? Budu ti věrný po celý život. Maybe you have an answer to that question. Možná máte na tuto otázku odpověď, A lot of Czechs I've spoken to didn't have an answer. ale mnoho Čechů, s kterými jsem o tomhle hovořil, neměli odpověď. Now, maybe you see what I'm getting at. Tak tomuhle se chci dostat. Because to live life as if it makes sense, when you actually believe that there is no sense to life, doesn't make sense. Žít život, jakože má smysl, ale současně věřit, že celý život z toho komplexního pohledu, z toho nadhledu, z toho komplexního nadhledu nedává smysl, tahle myšlenka nedává smysl, nedrží pohromadě. So this week we want to present you an alternative. A tak my bychom rádi tento týden vám prezentovali určitou alternativu. A logical, Logickou, plausible, přijatelnou wise, intelligent alternative. a moudrou a inteligentní alternativu. The very first verse in the Bible says that God created the heavens and the earth. Ten první verš v Bibli hovoří, že Bůh stvořil nebesa a zemi. So that first phrase, God created, explains how we came into the world. A ten první verš vysvětluje počátek, jak se to stalo. And why? A proč? That God made us. Tedy, že Bůh nás stvořil. That God has a purpose for us and a plan for us, and He has a reason that we're alive. A on má účel a ten účel vdechl i našemu životu. And the Christian Bible, it has logical, rational explanations to every major answer that man has. A ta křesťanská Bible má skutečně logickou odpověď pro každou otázku, kterou člověk si může položit pro život. The Bible explains where we're from, Bible vysvětluje, odkud jsme, odkud pocházíme, how we got here, jak jsme se sem dostali, why we're here, proč jsme tady, where we go after here. kam směřujeme, kam půjdeme poté. It explains why there is beauty all around us, Vysvětluje, proč kolem nás všude je taková krása. why we're able to recognize beauty. Proč vůbec jsme schopni tu krásu rozpoznat. The Christian Bible explains why there are morals, why there is right and wrong, why there is good and evil, why there is justice and punishment. Křesťanská Bible ukazuje, proč je zlo, proč je dobro, proč je spravedlnost a tak dále. And it explains even why there is suffering and why there is death. Ale také vysvětluje, proč je utrpení, proč je smrt. And very important for us this week, it explains why your life has value. A velmi důležité pro náš týden tady, tak nám říká, proč váš život má hodnotu. So can I just ask you to make a logical conclusion with me? Tak jestli vás mohu požádat učinit takový logický závěr spolu se mnou. If you're a person that believes that this life is an accident, Pokud jste osobou, která věří, že tento život je důsledkem nehody, that there really is no purpose, no reason to life, a tedy, že není účel ani nějaký důvod pro život, the conclusion therefore is your life has no value. pak tedy ten závěr z toho je, že ani váš život nemá smysl a ani hodnotu. Mere chemicals and particles don't have ultimate value. Protože pouhá směska nějakých chemikálií a atomů a molekul nemá faktickou hodnotu. But here's the thing. Ale pozor, None of us live that way. nikdo z nás takhle nežije. Every single one of you, every single one of us believes that our life is valuable. Protože každý z nás věří, že život má cenu.
and that your life has purpose. a že váš život má účel. And it does. A skutečně má. And I want to stand here this evening to tell you that every single one of you is very important to me. A já tady stojím teď před vámi a chci vám říct, že každý z vás jste pro mě velmi důležití. And I want you to understand this week that you are going to see that every single teacher here A také chci, abyste si uvědomili a uvidíte během tohoto týdne, že pro každičkého z vedoucích, každičkého z učitelů, greatly believes that every single one of you is very important. takže každý z nich věří, že každý z vás je velmi důležitý. You will see that for yourselves. Uvidíte to sami. In fact, I'm going to put my money where my mouth is. I'm sorry. I'm going to make a wager. A tak já učiním takový odhad. If at the end of the week Pokud na konci tohoto týdne, you are convinced that your teacher doesn't like you, pokud dojdete k závěru na konci týdne, že vaši učitelé vás nemají rádi, doesn't love you, pokud přímo vás nemilují doesn't care for you, a nepečují o vás, I will personally give you your money back. tak vám osobně tady dám vaše peníze zpátky. I mean that sincerely. A myslím to zcela vážně. The men and women that are here this week, Ti muži a ženy, kteří zde jsou pro tento týden, they're sacrificing their vacation time. tak obětovali své prázdniny, svou dovolenou They're using their own savings, a používají své vlastní úspory and they've come here a přijeli sem to a place they don't know, do místa, které neznají, and to a people they don't speak the same language, k lidem, kteří nehovoří stejným jazykem, because protože they love you. vás mají rádi, protože vás milují. Tonight that sounds kooky, To zní divně, že? Takhle večer. but next Saturday night you will nod your heads and say it's true. Ale příští týden, nebo respektive na konci tohoto týdne, příští sobotu, And this week věřím, že budete souhlasit. we're going to hear in the evening program why life has value, why each one of you is important. A během této večery tak si budeme říkat, proč život má hodnotu, proč má smysl. And we're going to have opportunities to hear from some people whose lives were radically changed by what is called the gospel. A také budeme mít příležitost slyšet životní příběhy těch, kteří vyjádří, jak se jejich život změnil díky evangeliu. So I just want to be real honest with you right now. A chci k vám být velmi upřímný. Our agenda is not to cram religion down your throat. Naše přání nebo náš záměr není natlačit vám do hlavy nějaké náboženství, But we do want to challenge your thinking. ale chceme vzbudit vaše přemýšlení. And we joyfully accept you challenging ours as well. A s radostí přijímáme vaši výzvu taktéž. Right. So, just if you would this evening, just to think about, okay, Tak This pro is tento where I večer, am. Tak jen tak se zamysleme, tady někde jsem, I'm in there somewhere. tam někde, What is my purpose? proč tam jsem, jaký je účel mého života. Why do I live every day like there is a purpose? Proč ale žiji každý den, jako že život má smysl? Can it be that something that Marcus said might actually be true? A co kdyby to, co Markus říká, přeci jen byla pravda? Right, so look forward to the rest of the week. Thank you for your attentiveness this first night. Takže těším se na tento týden a děkuji vám nyní za vaši pozornost. We've had a full day. Máme za sebou plný den, It's still warm. ještě přeci jen je, ale venku hezky, teplo. What we're going to do, A tak můžeme we're going to take a little break. si dát takovou drobnou pauzu. We're going to eat the delicious treats. Můžeme sníst ty úžasné výtvory. And then if you want to come back at 9:15, A pokud máte chuť vrátit se v 9:15, we're going to set up table games tonight tak budeme dnes večer tady mít nějaké deskové hry and play some games. nebo nějaké jiné hry. I also encourage you get to bed early, get to bed on time. Ale současně bych vás chtěl povzbudit k tomu, abyste šli spát brzo. We have a long week. Pamatujte, že máte celý týden před sebou. Tomorrow we'll go through the plan. Zítra prostě projdeme ten plán, odstartujeme jej. Just so you know, last two things. Možná ještě na závěr dvě poslední věci. Breakfast starts tomorrow at 7:30. 7:30 snídaně. And then we'll have our morning program here at 9 o'clock. A v 9 máme zde
ranní program. And we'll go through the rest of the announcements and we'll walk through the schedule together so you know what to expect. A tam si také projdeme ten časový plán, harmonogram, abyste věděli, co vás čeká. Great. Any questions afterwards? Please come talk to Dan and I. Happy to help you. Tak pokud máte nějaké otázky, připomínky nebo něco chybí, neváhejte prosím za mnou nebo za Markusem přijít. All right. Have a good evening. Takže přejeme vám krásný večer. Krásný večer.